What's up homies, vítejte u dalšího videa, dneska vám ukážu, jak udělat Suicide Boys Type Beat. Pokud jsi nováček na tomto kanále, zajímáš se o tvorbu hudby a všechno kolem toho, neváhej, dávej dolů odběr, připuj se a jdeme na to. Když se pustíme do samotného videa, nezapomeň taky sledovat na Instagramu, ať tě neuniknou žádný novinky a zároveň je to takový ideální komunikační kanál se mnou. OK, tak se přesuneme na obrazovku a já vám ukážu, jak takový beat udělat. Tak se rychlosti zopakujeme, co jsem udělal a vlastně čím se ty jejich beaty vyznačují. Když si poslechnete ty jejich beats, tak zjistíte, že jsou relativně jednoduchý, když si to rozeberete a tu tvrdost tomu dává hlavně ta flow a ten hlas, jak vlastně se zapracovává do toho beatu. Takže pro tenhle ten beat, já jsem si nejdřív udělal nějakou základní rytmickou kostru. Jo, je důležitý tam vždycky dávat nějaký mezery, tím se vlastně jakoby dodává bounce, když jsou ty beaty takhle jednoduchý. Co se týká melodie, tak jsem použil jenom dva nástroje, hodil jsem tam delay, už v základu tam byl nějaký reverb, dohromady to udělalo takovou jako atmosféru. Jo, dva instrumenty, bohatě to stačí, je tam atmosféra, je tam nějaká melodie, skáče to, jo, občas není potřeba to vůbec komplikovat. Pak když jsem měl hotový tohle, tak jsem dodělal 808s a kick a vlastně když si poslechnete ty jejich beaty, tak zjistíte, že skoro v každém jsou ty 808s jako vagóny, jo, prostě, že se táhnou napříč celým tím loopem, jo, není to tak, že by byly úplně bounce, jako třeba má DaBaby, jo, vždycky to jsou prostě jakoby fakt úplně nálože 808s a vlastně o ty se opírá ten hlas.
perfektně si to sedlo prostě do toho, do té rytmické kostry, co jsem udělal už předtím, do té melodie. Jo, takhle, když si to poslechnete, tak je to takové jako na pohodu beat, není to nic extra. Ještě jsem přidal tady nějaký menší efekt. Jo, oni často tam mají nějaké vyzvánění telefonu, prostě nějaké takovýhle random efekty napříč celým tím beatem. Kdybyste si tohle poslechli někde na YouTube, tak byste si možná řekli, že to není až tak tvrdý beat, ale právě když tomu dodáte správnou flow, správný hlas, když si s tím ten rapper pohraje, tak to právě získá tu tvrdost. Co je ještě důležitý, jelikož se tenhle ten beat relativně hodně opakuje, tak je potřeba tam vždycky času udělat nějakou mezeru, něco vyhodit pryč a to právě dodá zase takový ten bounce a vlastně vyhodí toho posluchače z takového toho jako rozjetýho vagónu, když to tak řeknu. Proto jsem tady v druhé půlce vynechal takhle úplně všechno až po první snare, jo, a to tomu dodalo právě úplně fakt skvělý vibe. Celý beat. To by bylo pro dnešek všechno, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nasázejte mi fire do komentářů, dejte mi vědět, jaký type beat mám udělat příště, nezapomeňte v neděli sledovat stream a uvidíme se u dalšího videa.